Tak, je čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly a my vás vítáme u tohoto videa, kdy jsme se rozhodli, že natočíme u Minecraft Survival. Ano. Do A příštího dílu mě máte minimálně mě s jiným skinem. Ondrovi jsem taky udělala, těžko říct, jestli si ho dá. uvidíme. A Uvidíme. jdeme asi na to. První díl máte teda záznam nás obou dvou a potom už to bude třeba střídat, že budu třeba jenom video já, video Ondra nebo prostě dohromady, prostě nějak tak to Ano. bude. To je zabiju Máme to klan. tady na nejnovější verzi, mě ten zombie už štve, na 1.16 dvojku. A v těch nových verzích já se třeba osobně vůbec nevyznám. Co tam všechno je? Jenom, když tady je ta kratící knížečka, takže... To byl zajímavý pohled. Jak se to třeba pořád vracelo. Tak Ty je. jo, tak kokso, velký strom. A to, aby ti popadalo to listí, tak musíš stěžit fakt všechno dřevo, co v něm je. Jinak já jsem strašně navyklý, jak mám Optifine pořád. No. Tak já jsem navyklý to Co? pořád prostě mačkat C-čko a přibližovat si úplně cokoliv. Teďka jako tu nemám, tak úplně umírem. Počkej. A jinak, by the way, když se taky koukneš na to dřevo pravým, tak se změní na takové to uhlazené dřevo, jestli bys, kdybys to nevěděl. Já vím. Ok, já mám stěžený celý strom. A by the way, tohle je snad nejhorší rybička. Nejhorší spawn, který jsme mohli mít. Nechci nic říkat. Tak se můžeme tady nějak základně zabít, a jak to tady všechno úplně vykopem, tak pak se můžeme přestěhovat. Já bych tady prostě jakože jenom si natěžila ty hlavní věci a tím bych skončila. Třeba osobně. Zajdeme určitě do té kivky třeba a takhle něco málo znovu nazbíráme, že jo, když už tu jsme. Těžit ty stromy, mně se to nechce těžit s dřevěnou sekírkou, a tak se těžím ještě pár stromů, že. Dřevo se vždycky hodí. No. Jinak by the way, kdyby někdo z vás, třeba naši kamarádi, zdali na to koukáte, byste se chtěli někdy si přijít třeba zahrát, samozřejmě bez grífování a všeho tohohle, tak napište na Discord, Instagram, kamkoliv, Messenger, to je jedno. A my vám určitě milé rádi odpovíme. A můžete si s námi třeba zahrát právě Survival a můžete se třeba objevit právě v videu s Žánou Ondrašku. No to bude pro Maxi wow. Já toho koně radši zabíjet nebudu. No to bys tam musela dlouho přežít. Jako kvůli tobě? Tam jsou želvy! Ty mě zabiješ Nechceme vůbec, jsou chráněný jo. želví čepičku. Co děláš? No, nevím. Hele, jestli chceš tu jejich kůži z nich nějak dostat, tak to udělej, ale já to nechci vidět. Myslím, že to zní jako jednoduché zadání. Máme tady takové to blbé PVPčko, ale dobře se plave třeba ve vodě dle mého. Tak jasné. No. Zabít toho pana Zamboně. Zamboně dead. Celkla, že ty seš dead. Je to nějaký další. Pan Zamboni. By the way, když máš delfíny a máš je nějak u sebe, tak plaveš, myslím, rychleji. Je to třeba nejvíc tma. Nic nevidím. Kde? Tady v té kejvce. A vidím irony. Vidím zombíky. Slyším skeletony. Mohla, musíme zabít ty krávy, nebo ty pozabíjel, co tam byly, ty krávy, tady kuře. Moc jsem jich... Kam oni jsou tady ještě někde jinde, jako nějaká větev té kejvky. Jo? Protože já je slyším za stěnou. Myslím, že by mohli být teoreticky pod náma. No hlavně mě nepodkopávej, díky. Tak tady bude 4x4, tak se na to připrav. Jo, je to čím dál blíž a blíž. Jsou pod náma. No vidíš, tak se mají. Jop, a je tu i creeper. A tady je Tak druhá kip. to jdi pryč. Můžeme teoreticky někdy dostat.
Jo. Tady Iron je ten jenom. Je. Ty jsi tady udělal takovou díru nějakou? Už mají cestu, už jde. Creeper, bacha! Au. Tohle, já jsem čumná hra. Bám se, že tady mám creepera furt. Jo, on je tu furt! Teda minimálně, to je, chtěl jsem do skeletona. Co to bylo? Tak jeden bouchl, malinko. Nejsiš mrtvej, ne? Ne. Tady je další. Ty vole. Bacha, vždycky jenom do ní hitni a odejdi. Uni! Ať nebouchne. Jasně, bouchni ho ke mně, ty vole. Tak to mám dělat, když bojuji vzadu. Myslím, že tady to není teďka bezpečný, asi bychom měli jet. Já bych řekl, že tím není bezpečný nikde. Když je noc. Tak na vodě to bezpečný bude, že? Tam je ovce, sejmi tu ovci. Tu ovci sejmi. Bože. S tebou hrát survival, to je nemožný. Kolik máš vlny? Co já vím. Se podívej na. Okay, to máme 4. Chybí nám ještě 2. Jsou. Že co? No tak, kde se dní hýne vás, nejbezpečnější bude, když říká pojedem. Potřebujeme ty ovce. Můžeme natěžit na další mostově. Nemůžeme, když už jsme tady, tak je vezmeme. Stůj. Nechodí kam, vrať se ke mně, no tak pojď sem, puťa. Nech tu ovečku ty hajzle. Creeper? No ovečka tu je, ale vlk tu je. Počkej, nemáš nahoru steak? Nemám. Ochočený? A to jde jenom steakem? Nevím, on mě asi zabije ten hajzl malej. Určitě bych si nedělal ale společný domeček, asi si uděláme každý svůj, ne? Jeden pojď, ať ještě něco najdeme dneska. Vlastně nazbírám moc toho jídla, jsem potřebuji ještě vrátit. Když nepotřebuješ, najdem na dalším ostrově. Já mám když tak ještě rotten flesh a nějaké syrové raw chicken. Na tom zabijí teďka, tak já si skočím pro to maso tady. Čeká mě to maso. To nikdo neviděl? On už je ochočený. Kdo? Ten pejsek. Si ho vem, ne? Zvládneš si ho dát na loďku? Si myslím, že ne. Jako měl by tam mít. Nevím, jestli s tebou může sedět, ale na té loďce. Mu musíš dát jenom kosti, mu stačí dávat. A je fakt ochočený. Jo. Nemá obojek. Takže ochočený není úplně. No ale jako už není agresivní. Ondro je můj! Svině. Pojď se mnou, lehko, ty jsi můj tečka, pojď, já jsem si tě našel. Já jsem tvůj tačka, pojď. Ne, je to můj. Je to náš společný pes. Pojď, počkej, já ho zkusím dostat do té lodi, pojď. Tačko, pojď. A pojď se mnou, ty blbej vlku. Dívej, tady mám maso, pojď. Ondro, tady je nějaký ten podvodní, ta kravina. Zajdeš tam? No, jako rád, já nemám moc životu. A gold block. A skočím tam. Bojám toho psa, abych o něj nerada přišla, kdybych třeba se slezla nebo tak. Jasné. Nevím si, co to možný. Věci. Co to tam plave? To je delfín? Co to bylo? To je ten opsík. Všechno možné to je. Okay. To jsou zombici vodní, aha. Ten gold block vem. Jestli to zvládneš těžit kamenným krumpáčem. Kamo. Ještě dobrý, že tady plaveš tak rychle, že? Šup. A tam mě, není tam někdy nějaká čestka? Je tam čestka. Jsi vybral. Hajzle. Kam ten goldblock jedině ironovým? Myslíš? Trvá strašně dlouho. Když už to skoro máš. Že už to skoro měl. Ty jsi tady stěžil tuhle cukravinu. Ale já si nemůžu dovolit to. Teďka aby mě to začalo hitlat na vzduch. Když mám jednou pusetička. Jedem.
Tak zkusím to ještě, že? Oh. Nejde po mě nic. Protože ne. Oh, slyším zvuky Endermana právě u sebe. To není bezpečný. Taky tu jednoho mám. Do toho chrámu doufám, že nebouchnu dole. Když si budeš dávat bacha, tak ne. Oni tady je tmáže, takže tady můžou být vždycky monstra. Všechen bordel, co tady v nich byl, ale to, co tam zbylo, to já nechci, takže to mi naštěstí do inventáře nepůjde, krom těch zhnilých más, no. Já jsem našla vesnici. Nechceš přijet spíš ty za mnou? Já jsem našla vesnici, to se bude dobře bydlet zatím. Takže já teďka, protože Nelly našla vesnici, tak já teďka právě utíkám za ní. A zasekl jsem se, tak dobrý. Že já utíkám a uvidíme se ve vesnici. A tady bychom si mohli i zabít, ne? Ano. Tady jsou irony ve vodě. Eli, máš teďka něco u sebe na pití? Vůbec nevím, proč. Něco si najdi, seď a oznámím ti takovou jobovku. Náš kanál právě převršil hranici 50 odběratelů. Fakt? Ano. Tak a dělej hači, ano? Seš hodnej pejsek. Moje dvojina, to se musím jít podívat. Vesničan malá, vypadni. Já si nemůžu tradovat. Vypadni. To mrzí, jestli nemůžu tradovat. Ty vole. Taký remix song, vole. To je geniální. Vypadni! Nemá jo, jeho. Co jako zkoušíš? Ty vole, velký... Vypadni ti říkám, vole! Ty kvůli tebe tady všichni lezou. Hej, u mě taky leží vesničan doma, ty vole. To je jako za bordel tady. Já si budu stěžovat u pana starosty tady. No, mě se... Jdu najít baráček starosty. Je to Blast Furnace, takže to... Pojď se vyspat. Nelo, je tam Blast Furnace, takže to funguje. Funguje tak. Pojď se vyspat. Rád bych se vyspal, ale mám tu vesniča na postem. Tak si ho vyhoď. Dobré, už ležím. A tím bych to ukončila. Hovoří ti vesniča letí. Dobré ráno. Ty vole, ten golem je fakt debil. To je. On se mi sekl v domě, že? Asi bych to tady ukončil, Andro, ne? Okay, tak pojď tady, když tak. Kde seš? Počkej, jsem tam i tu loď. Tohle je moje loď, jo? Na tom molu jsem. Tak, počkej. To tak ještě připevníme potom provezama fincama. Já to nechci připevnit, to stačí takhle zacouvat. Tohle je prostě moje loď, ty máš svoji, já mám svoji. No, couvej. Už mám hotovo. No, tak vycouvej. A vyskoč, já nevím, co ještě. Počkej, proč jsem na lodi? Však jsem skočila na tohleto. What? Aha, ok. Takže my vám děkujeme, že jste se dívali na toto video. Ano. Můžete dát like, odběr. Určitě budeme hrát jakože něco málo v screenu, ale budeme taky natáčet. Ano. Sami někdy spolu. Takže jo. Ty ruce. Mějte se fanfárově. A zatím. Čau. Sayonara.